šlégl. Nadšený propagátor nebo oběť nacismu? Pravidelně vystupoval v propagandistických rozhlasových skečích. Několik let byl členem fašistického hnutí Vlajka a o dobrých stránkách nacismu zaujatě vyprávěl kolegům v divadelní kuřárně. Jenže co doopravdy víme o důvodech, které k tomu Čeňka Šlégla vedly? Na svět přišel v Olšanech jako Vincent Šlégl. Častěji ale používal českou podobu svého jména – Čeněk. Těsně po maturitě ho rodiče poslali na prázdniny na venkov k tetičce a strýčkovi a on tam potkal svůj osud. Ti dva byli lidoví umělci a zapálení ochotníci. To je dost, že jsi přijel, uvítala Čeňka teta Rézy. Ukázalo se, že chlapce už netrpělivě očekává jejich herecká společnost, které utekl milovník. Vincent poprvé v životě studoval role a učil se mluvit a pohybovat po jevišti. Poté, co 28. října 1918 vzniklo samostatné Československo, změnil si už navždy jméno na Čeňka Šlégla. V mladičké republice hrál v různých divadlech. Neodříkával se kočování. Párkrát si zkusil i režii a na počátku 20. let 20. století se oženil s mladou herečkou Helenou Ječmerovou. Krátce po svatbě se jim narodila dcera. Šlégl hrál menší role. Do jeho repertoáru patřili především šlechtici, inspektoři, radové, cigáni, spolehlivého nahrávače si nemohl nevšimnout slavný komik Vlasta Burian. V květnu 1925 se s ním Čeněk poprvé ocitl na jevišti. Po čase byl k Burianovi přijat do angažmá. To se ale stalo až poté, co se Šlégl neúspěšně pokusil vést divadlo v paláci Adrina. Kvůli rozjezdu souboru se ošklivě zadlužil. Proto rád přenechal prostor Burianovi a pod jeho vedením nejen hrál, ale i režíroval. S přítelem Járou, Sedláčkem, také psal oblíbené jevištní scénky. Od roku 1919 se začal objevovat ve filmu. Mýval menší role, ale vždycky divákům spolehlivě utkvěl v paměti. Známe ho jako rytmistra Medáka z komedie C.A.K. Polní maršálek, nevěrníka Daňka z Nezlobte dědečka, konvertního kapitána z Ducháček to zařídí. Méně se ale ví, že Čeněk Šlégl se podílel na scénářích a od roku 1937 filmy režíroval. Nejde o nijak převratné snímky, ale přesto jsou v mnoha ohledech pozoruhodné. V jeho režijní prvotině Jarčin profesor se například představili hned dvě v budoucnu oblíbené filmové dvojice. Hana Vítová a Gustav Nezval a komici Jindřich Plachta a Ladislav Pešek. Ve 30. letech si Čeněk Šlégl žil hezky, hrál, psal, točil, režíroval, měl spokojenou rodinu, splácel dluhy. Léto trávíval ve starých splavech. Právě tady o prázdninách 1936 jeho 16-letá dcera Blanka poznala úředníka Arnošta Věse. Rodiče byli rádi, Arnošt byl slušný mladík. Jeho židovský původ jim nevadil ani v nejmenším. V té době je vůbec nenapadlo, že jednou to bude velký problém. Situace v Československu se však den ode dne zhoršovala. Ve středu 15. března 1939 se vše zhroutilo. Německá armáda obsadila zemi. Arnošt chtěl emigrovat. Z lásky k Blance však nakonec zůstal. Kolaborantské noviny se o Šléglovi často otíraly. Na Čeňkově zdraví se začaly podepisovat starosti. V
V roce 1940 už herec nedokázal čelit výhrůžkám. Rozhodl se předstírat, že je k novému režimu loajální a 20. března podepsal přihlášku do fašistické organizace Vlajka. Ta se vyznačovala šířením antisemitských a fašistických letáků a teroristickými útoky na židovské objekty. O čem se v materiálech píše? Titulky jako Ženy, pozor na židy, Kupujte jen české výrobky v ryze českých obchodech, Dobytek do chléva, židé do gheta, či Od Benešit, jsou dostatečně výmluvné. Z obavy z budoucna nasadil jsem si masku, tvrdil Schlegel po válce. Ta však musela sedět dokonale, aby ani cípkem nebylo možno pod ní nahlédnout. Podle tohoto programu postupoval prakticky stoprocentně. Nejenže byl členem Vlajky, ale souhlas s nacistickou politikou hlasitě proklamoval. I v divadle při debatách s kolegy. V září 1940 byl součástí delegace kulturních pracovníků na poznávací cestě po Německu. Součástí bylo i setkání s říšským ministrem propagandy Joeblesem. Po návratu Schlegel napsal o celé akci nejen nadšený referát do Vlajky a nabízel přednášku na stejné téma i rozhlasu. Angažovat se zkrátka musí. Arnošt Wies byl přesto zatčen kvůli návštěvě kavárny, do které měli židé vstup zakázaný. Byl internovaný v terezínské malé pevnosti. Schleglovu dceru si pozvalo gestapo. Dívka se po výslechu pokusila o sebevraždu. Milující otec se tedy spřátelil s vysokými úředníky pražského gestapa a podařilo se mu Blančina ženicha z vězení vysvobodit. Když se v srpnu 1941 Blanka za Wiese provdala, situace se ještě zhoršila. Arnošt, co by žid, nemohl pracovat. Schlegel proto ze svého platu živil i novomanželský pár. Po svatbě byl herec předvolán na gestapo, kde se dozvěděl, že toto manželství je přímo provokací a nepřátelským projevem proti říši, aby odčinil svůj otcovský souhlas s tímto svazkem, napsal Čeněk protižidovský román Návrat, který líčí návrat k půdě a zhoubnou činnost židovstva na českém venkově. Po nástupu Reinharda Heydricha do funkce zastupujícího říšského protektora v září 1941 v protektorátu Bohemen und Mähren přituhla společenská atmosféra. Nejen na populární herce zesiloval tlak, aby projevili loajalitu k režimu. Novinkou propagandy se staly rozhlasové skeče, scénky, které zesměšňovaly především exilovou vládu v Londýně. Smutně proslulé jsou hvězdy na Baltimore, které se po válce staly osudnými Vlastovi Burianovi. Vedle svého ředitele se natáčení této slátaniny účastnil i Čeněk. A zatímco Burian další rozhlasové nabídky s úspěchem odmítal, Schlegel točil dál. Každá scénka byla na žádost posluchačů, několikrát reprízovaná. Čeňkovy výkony tak znala skutečně celá země. Reakce na sebe nenechala čekat dlouho. Je těžko vylíčit, jak je herci, když pozoruje, že ztrácí své nadšence. Povzdechl si po válce herec. Čeká tleskající ruce a ty mlčí. Potlesk, největší odměna herce a tu jsem ztrácel. Ztrácel jsem své obecenstvo. Ano, diváci Burianova divadla svým mlčením dávali Schleglovi najevo své opovržení.
Čeněk proto počátkem roku 1942 vystoupil z vlajky. Účast na dalším rozhlasovém natáčení ale odříct nedokázal. Po atentátu na Heinricha byla jeho rodina v obrovském nebezpečí. Vnučka Zuzanka byla automaticky označena za židovku. Milující dědeček chtěl chránit i ji. Mezi jeho přátele se tak v té době počítali kolaboranti a fašisti. Rys rozsévač La Camara, vedoucí kulturně politického oddělení v úřadu říšského protektora Zankl, konfident Nachtmann. Na konci roku 1942 už měl Schlegel všeho dost. Fingoval zlomenou nohu, aby se vyhnul natáčení dalšího z propagandistických skečů. Dokonce si ji sám zasádroval. V zimě 1943 se situace začala obracet ve prospěch spojenců. V září 1944 byla uzavřena všechna protektorátní divadla. Herci byli předvedeni do různých dílen, aby pracovali ve prospěch říše. Schlegel jezdil jako šofér pro velkoobchod s textilním zbožím Václav Kalda. Tady vydržel až do konce války. Kvůli členství ve vlajce a účinkování v rozhlasu byl vyšetřován na svobodě. Sepsal 9stránkové vylíčení všech útrap své rodiny během válečného konfliktu. Zdůrazňoval fakt, že nikdy nepřijal německé občanství, že se neúčastnil oficiálních večírků, na které nacisté české herce zvali, že ve vlajce nevyvíjel žádnou činnost. Našla se řada kolegů, sousedů, příbuzných i známých, kteří svědčili v jeho prospěch. Ale i tak ho mimořádný lidový soud 12. března 1947 jednohlasně uznal vinným. Rozsudek? 6 měsíců těžkého žaláře, náhrada nákladů trestního řízení, ztráta čtvrtiny majetku. Trest si odbýval v pracovním lágru v Jáchymově. Už několik let trpěl vápenatěním páteře. Těžká práce mu proto způsobila nenávratné škody na zdraví. Domů se vrátil v září 1947. Jako trestanec neměl nárok na penzi. Proto pracoval jako závozník v uhelných skladech, později jako pošťák. To už chodil ohnutý jako luk. Musel opustit byt a přestěhovat se do mnohem menšího, aby si k platu trochu přivydělal, maloval obrázky na sklo, které po večerech prodával po strašnických hospodách. Když se nenašel nikdo, kdo by mu za ně dal peníze, nechával si koupit alespoň párek, utopence, jedno pivo nebo velký rum. Víc nepil. Možná si občas vzpomněl na kaviár a šampaňské, které byly podávány na premiérových rautech. Na herectví ale už nemyslel. Nikdy se za herce nepovažoval. Vždyť neměl školy. Litoval jedině toho, že se nestal inženýrem, jak chtěl předtím, než se setkal s divadelními prkny. Poslední životní rána Čeňka Schlegla potkala po okupaci Československa 21. srpna 1968. Samotný akt byl strašný. Pro Schleglovi, ale o to víc, že rodina Věsova se bála pronásledování, jaké zažili za protektorátu. Proto všichni odešli do Rakouska. Čeňkovi už nezbylo nic jiného, než se starat o těžce nemocnou manželku Helenku. Čeněk Schlegel zemřel 17. února 1970. Protože si urnu nikdo nevyzvedl, jeho popel anonymně rozprášili na rozptylové loučce. Tak skončil jeden z největších elegánů,
které český film znal. Zajímavost. Kvůli dceřině židovskému manželovi Schlegel navenek sympatizoval s nacisty. Za svou kolaborantskou činnost byl po válce odsouzen k 6měsíčnímu trestu na nucených pracích.